Já jsem si měla služky a dítě a auta a... Jak je to vůbec možný? Jak já bych ti to jenom vysvětlil. Podívej se. To je ta situace. Pojď mi tu růž. A nehejbej se. Tady je rok 1911. Tady je dnešek. Chápej. Tady žil jeho otec. Tady se Frank narodil a tady jste se vzali. Ovšem, když jeho tatínek tady zemřel, Frank se nikdy nenarodil a vy jste se, chápeš, nemohli vzít, protože vývoj šel tudy úplně až... To pletu. Vývoj šel přesněji tady po ten dnešek. Co to děláte? Kam, holka? Tobě velice dehydruje pokožka.